Tak já vás ještě jednou všechny vítám, jsme u Dominika, tady Bartoše a já moc děkuju za pozvání. Určitě. Protože my jsme v jeho království a to, co tady on za chvíli bude otvírat a to, co tady všechno uvidíte, tak vlastně jsou kartičky a relikvie vlastně hodně Toronto Maple Leafs. Hlavně Toronto. Jo. Jenom mi řekni, kdy tě tohle vůbec napadlo, kdy jsi začal sbírat kartičky? Já si myslím, že to bylo zhruba v 6-7 letech, když jsem byl úplně malej, vyměňovali jsme s klukama ještě za panelákem, neřešili jsme vůbec nějaký stav karet, bylo to, že jsme to nosili skoro po kapsách, takže bych řekl takhle, no v 6-7 letech. Tobě je teďka kolik? 27. Takže to už je přes 20 let? Co to sbíráš? Ještě musím doplnit, že vlastně já, když jsem dřív hrál hokej, bylo mi zhruba 14 let, tak jsem kartičky na 5 let dal na půdu a vlastně vůbec jsem to neřešil. Což mě teď docela trošku mrzí, protože když si vezmu, s kým jsem byl na ledě, s jakýma hráčema a vůbec jsem si to nás víc neuvědomoval, až tam byl Dušan Salfický, Angel Krstev, Martin Chabada a takovýhle. A já je právě jako, když řeknu, blbě sobě rovný. A nikdy jsem si třeba neřekl o podpis nebo takovýho, což mě až teď mrzí. Musím říct, že tohle jsem ocenil až vlastně zpětně, když jsem mě pouštěl třeba Dušan Salfický na tréninku do brány. V tu dobu jsem si tam neuvědomoval, co to je za personu, dá se říct. Je to tak? My teďka půjdeme kouknout na ty další věci, co nám tady můžeš ukázat a kde jsi vlastně začal. A rozhodně bude asi zajímavý vzít to tak nějak postupně i od začátku, na čem jsi začínal a kam to teďka došlo. Určitě, můžeme začít. Tak jsi začal sbírat hlavně Toronto. Já úplně jako malej, okolo roku toho 2000, byl nejlepší Detroit, takže já vždycky Detroit Red Wings. Ale potom vlastně můj táta měl hrozně rád Toronto a já to taky nechápal, že byli docela špatní, když to řeknu oproti Detroitu. A mně se potom hrozně moc líbila trojice Sandin, McCabe a Caberle. To mě úplně okouzlilo, dá se říct, a od té doby jenom Toronto. Já vám dokonce ukážu úplně první kartu, s kterou jsem si řekl, že začnu sbírat Toronto. A to je tadyhle ten právě Tomáš Caberle. Dá se říct, že teď je to kartička maximálně 10korunová, ale prostě s tadyhletou to všechno začalo a mám ji pořád. Takže dá se říct, že tadyhleto je rok, kdy jsem vlastně začal sbírat, takže dá se říct, že možná i tadyhlety kartičky už můžu mít ve sbírce přes 20 let, no, okolo 20 let. A samozřejmě doplňoval jsem i průběžně starší ročníky, vždycky co se naskytlo. Tak asi začneme úplně takovým tím nejlepším, čím se můžu pochlubit. A to je tadyhle ta skřínka, kde mám takovýhle šuplíky a tady mám vystavené nejlepší karty Toronto. To je první šuplík, kde vlastně sběratelé, co se na to budou koukat, budou vědět, že tady jsou hlavně karty Splendor a legendy. Například ty karty jedna z jedný, to znamená, že je pouze jedna na světě a nikdo jiný nemůže mít. A to je která třeba? To je například tato karta, tady je to i napsaný, že je to karta jedna z jedný a nikdo jiný ji už na světě nemá. A prosím tě, tohle to je co tam? To jsou cvoky z helmy? Nebo měly by to být cvoky z helmy. Je, tak to je masakr. No, tady třeba vidíte, že je druhá karta a ta už je jedna ze dvou. Takže já mám jednu kartu a tu druhou má někdo ve světě. Mm-hmm. Například tady je krásná karta Matse Sandina s krásným kusem listu a ta je taky pouze jedna na světě. A tady, když trošičku sjedeš dolů, tak tady je taková vzácnost. A to je Harry Watson, který se narodil v roce 1898. Vlastně v 19. století. Ano, je to tak. Ještě. Tak to je síla. Je to tak. Tady například ty vidíte, co se dá z karet tvořit. Například tady. Tady vidíte, že je to ta jedna ta samá karta, ale liší se tím, že tady máte karta jedna z jedný, tu nemá opět nikdo jiný na světě. Potom tady máte jinou barvu, ty už jsou 3 z 5, takže jich je 5 vyrobených na světě. A zde máme limit 49, takže dají se tvořit takzvané duhy. Tady je to samé, vlastně karta Splendor, jednou v limitu 27, pak je jinak zbarvená a má limit 12. Tak ještě se jenom Dominiku zeptám, co se takhle dává do těch karet, že tady vidíme úlomky z hokejek, tam byly ty cvoky z těch helem, kousky drezů a tadyhle to je co, prosím tě, ty červené věci? No to je taky pěkná vzácnost, to jsou kousky sedačky ještě z bývalý Maple Leafs Garden. Dokonce se mi podařilo
sesbírat celý set, kdy vyšlo 9 karet s legendama. Každá karta má limit pouze 31, takže jich bylo vyrobených od každého hráče on 31 a povedlo se mi jich sesbírat všech 9. Já si myslím, že můžeme přejít i na další šuplík. Určitě. Který je věnovaný teď největší hvězdě Toronto hlavně, a to je Austin Matthews. Celý šuplík je jenom... Dá se říct, třeba tady nahoře jsou jiní hráči, ale to hlavně jenom kvůli tomu, aby to hezky vyšlo v tom šuplíku. A dá se říct, že většina... Srdcovka vyloženě, jaká je pro tebe kartička? Srdcová karta. Já bych možná i řekl toho Kaberleho, že díky němu to všechno začalo, i když je to 10-korunová karta. Nechal jsem si ji prostě celou dobu a díky ní to začalo. Takže to je asi moje srdcovka, i když nemá takovou cenu. A teď se zeptám na ty nejcennější karty. Tak to ti můžu ukázat tady. A je to Austin Matthews, který je jedna z jedný. Opět v této barvě ji nemá nikdo na světě. Tady jenom můžu ukázat, že je třeba stejná karta, taky s podpisem, ale už má limit 10. Takže v této barvě jich je 10. Ještě tady je opět Austin Matthews podpis, hezká zlatá karta. Můžete vidět, že je jenom jedna na světě. Tak si cením. Když se vůbec do mých dírky dostal. Diváky zajímalo, dělají se v tomhle tom taky nějaké aukce? Určitě ano, dělají. Jo. Hlavně teď se to přesunulo všechno na Facebook, kde existují veliké skupiny lidí, právě sběratelů kartiček, kam se to všude stahuje. Tady v Česku je nespočet skupin, jo, jsou i v zahraničí. Například jsem v jedné skupině v Americe, která má přes 32 000 uživatelů nebo sběratelů. Takže hlavně je to všechno teď přes internet. Fyzicky se už nescházíte, jakoby. Fyzicky je to hodně těžký, protože vlastně, když nepočítám Prahu nebo tak, tak těch sběratelů jsme hodně rozprostřený. Samozřejmě třeba malí kluci sbírají nebo tak, ale už se nescházíme. Byly třeba jednou měsíčně burzy v Praze, ale ty už jsou zrušený, protože nebyla taková účast. Říkám, je to hlavně všechno přes internet. Takže vlastně jediná teďka taková možnost vidět nějakou takovou sbírku je třeba právě tohleto video. Dá se říct, ano. Hlavně na burzy se ani neberou jako sbírky, protože to by bylo hrozně těžké to tam všechno ukazovat. Berou se tam vždycky kartičky na prodej nebo na výměnu, takže jde hlavně o ten obchod. Jasně. Tak tady je to teď věnované hlavně Johnu Tavaresovi, což je kapitán Toronto Maple Leafs a dá se říct můj největší oblíbenec teď. Opět není tam pouze John Tavares, je to třeba vyplněné, ale je to hlavně Johnu Tavaresovi věnovaný. Z tohoto šuplíku mám největší radost z této karty, kterou jsem si dokonce pořídil, jelikož nepiju ani nekouřím nic, tak když se mi narodil syn, tak toto jsem si pořídil, aby mi ho to pořád připomínalo, tuto radostnou novinu. Tak to je hezký. A možná i docela dobrý příklad pro některý, který si myslí, že když to dítě či víc zapijou, že tím víc bude zdravý, tak je dobrý návod pro někoho třeba investovat ty peníze malinko jinak. A ušetřit si třeba malinko zdraví. Ale tohle je opravdu krásný. No. Prosím tě, ještě se zeptám na jednu věc, klidně můžeme koukat dál. Ano. Klidně otevři další šuplík, protože to je neuvěřitelný, jak to máš i nádherně udělaný z toho nábytku. Ano. Tady je hodně pana Salminga, který je už bohužel po smrti. Ale je tu hodně jeho podpisů právě na této straně. Jsou taky karty, které... Tam byl smutný ten konec, no jeho teďka vlastně. Ještě když na to nedávno si vzpomenu, tak jde mráz po zádech taky. Tady to má taky, dá se říct, že u něho je právě Sittler, taky hodně jeho karet, protože pořád on před očima, jak stáli na té modré čáře a už bylo vidět, že Salminka na tom velmi špatně a jak Sittler vedle něho brečel.
Můžu říct, že u toho přenosu jsem taky brečel. Bylo to hrozně smutný. Byla to síla, no. Bohužel prostě ten věk a ty nemoce si nevybírají. No. A já se teda ještě zeptám na jednu věc. Tam jsme viděli z Toronta vlastně sedačky v kartě, v kartách. Co máš takového nejbizarnějšího, co je prostě v kartě daného? Bohužel asi ve sbírce Toronta nemám, ale moc se mi líbí, když jsou třeba v kartách kousky helmy, třeba brankáře. Mm-hmm. To taky existuje, ale teď mě nenapadá, jestli bych tu kartu, třeba ji potom najdeme, a myslím si, že ji nemám, bohužel ve sbírce Toronta. Jinak úplně jako bizarního bych ani neřekl, ale dávají se tam už kousky bruslí, jo, dá se říct, že cokoliv z výstroje je nějak zajímavé, tak to do té karty daj. Prosím tě, zůstáváte jenom ty výstroje, nebo už tam jsou i kousky toho člověka? Ne, to ne, to nejsou, ale... Já víš, jako myslím třeba vlasy, fousy, to nebo ne. Nějaké takové věci, ulomený nechty. Ale třeba moc hezký je, když třeba máte kousek drezu a zrovna se povedlo, že v tom zápase třeba tomu hráči tekla krev, a vidíte tam kousek tý zaskrytkrové, to se klidně může stát. A nebo samozřejmě u golmanů, když máte kousek dresu a je to čmouhatý od puku, tak to má taky svoje kouzlo, že víte, že fakt jakoby tím dresem chytal. No jasně. Tady máme šuplik věnovaný pouze brankářům Toronto. To je nejlepší karty. Savčak za Toronto, který toho sice za Toronto moc neodchytal, ale kartičky mu vyšly. Byl hlavně slavný ještě bez masky a za Detroit, že? Ano, ano. Kde měl, co vím, na obličeji nějakých 400 stehů, což bylo šílený, protože ten člověk opravdu chtěl zabránit za každou cenu puku, aby šel do sítě, tak tam strčili holou hlavu, no, což je prostě na dnešní dobu neuvěřitelná věc. No. Teď můžu ukázat, hodně si cením těchto karet v tomto šuplíku, že tady máme dvojici právě Terry Savčak a Johnny Bower, který spolu vychytali Stanley Cup pro Toronto. A tady vidíte kousky jejich starých hokejek, což je opět moc si to ocením. Tady když půjdeš trošičku vedle, tak tady je pan Plante a tady je kousek jeho lapačky starý. A Plante toho taky moc neodchytal. A ještě si můžu ukázat, tak tady je Jiří Crha, který byl vlastně prvním brankářem českým v NHL. Já mám teda úplně žasnu tím, jak to máš poskládaný, protože já jsem strašný bordelář na spoustu věcí. A musím teda tady smeknout, že to máš takhle udělaný do nábytku. Jo, prosím tě, kdo ti to dělal vůbec, ten nábytek takhle? Jeden místní truhlář, který mu jsem řekl nějakou svoji představu, jak bych si ho představoval. Docela se proto taky natchnul, je to mladý kluk, takže jsme se do toho dali. Musím ještě říct, že jsem se inspiroval u jednoho sběratele, který měl něco podobného, ale ještě jsem si tam hodil nějaké svoje vychytávky. Takže vzniklo z toho tohleto, jak jste už viděli, jsou tam šuplíky. Tady mám jeden vrchní šuplík, který se dá taky, že ho využít na různé věci, tohle jsou jenom prázdné obaly na karty, které můžu využít. Šuplíky jsme viděli a tady mám ještě dole jeden větší šuplík, kde právě všechny karty nemůžou jít na výstavku, takže právě tady se vejdou tahle na stojáka a tady jsou opět další. Musím dělat, ty těch skříní máš kolik, teda takhle plnej? Tady mám dvě. Tady máš jednu, tam koukám vedle toho druhou. Tady ještě druhou a tady je pouze rohová, kde mám právě třeba tahle albumy s dalšíma kartama. Jo, a tahle ta druhá je teda taky plná karet. Ta je ještě plná, k tomu se dostaneme. Dobrý. Tak to a vlastně během toho ty jsi ještě nechal udělat tyhle ty boxy. Ano, tím jsem vlastně úplně začal. Než jsem měl tento nábytek, tak jsem začal boxama. Můžeš to prosím tě otevřít. Jo, to vyrábí taky jeden kluk. Tahle to vypadá. No, tak to je bomba, ale. Opět je to všechno jen Toronto. A všechny tyhle ty boxy jsou teda takhle otvírací? Ano, ano, můžu ti to ukázat. Tady je box věnovaný mému oblíbenému hráči, který je Phil Kessel. Takže tady jsou karty pouze Phila Kessela. Tady je teda ještě jiný hráč a toto je všechno Phil Kessel.
Zde je John Tavares, to je další oblíbený hráč. No a tady mám ještě jeden veliký box, který měl být věnován pouze brankářům, ale nakonec se tam vešli hráči. No tak Dominiku, my tady koukáme teďka na všechny ty tvoje přihrádky, skřínky, tyhle boxy. Kolik prosím tě těch karet vlastně ve skutečnosti máš? Měl bych mít už přes 15 000 různých karet Toronto. Co se týče celkové sbírky, ať už to jsou další karty, to nevím. To nedokážu vůbec říct už kolik tisíc to může být, ale právě Toronto jsem jeden den počítal a je tam přes 15 000 kusů. Jestli můžu začít, ne kartičkama, ale tak, to nechám tak, na tobě, tak mám teda trošičku bordel, ale chci vám ukázat takovou... Aspoň to není nic strojeného, jak si bude každý myslet, že jsme to buchuje, který nastrojili. No taky takovou zásnost, je třeba podpis Erika Lindrose, který to za Toronto taky moc neodehrál, ale... Vidíš, to ani nevím sám, já to znám akorát za Philadelphia. Je to tak. Ale tady mám vzácnosti a to jsou ročenky, co vychází i tady v Česku. Jsou to ročenky Toronto, přímo z Kanady, který se ke mně dostali už ani nevím jak, někde je prodával. Vidíte, je to třeba z roku 1991, ročenky Toronto, který vycházely před každou sezónou. Já bych vám rád ukázal tu nejstarší, co tady mám. Snad se k ní dostanu. Můžu ti to tady dále vyskládat. Myslím si, že to je už krásný jenom na pohled, co vůbec se vychází před každou sezónou. A tady je ta úplně nejstarší. Je to z roku 1963. 1963-1964. Ano. Pane jo. To je, tady vidíte, představujou vlastně celý tým. Tady právě třeba Johnny Bauer. Mm-hmm. No, to si moc cením. Rád bych na to udělal nějaký speciální ochranný kryt, když to ochranný kryt, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Se nejlíp pak zarámovat, no. Ano, ano. Tady ještě je taková věc, dostalo se ke mně štrupny, které by měly být přímo ze zápasu. Vypadá to, že by mohly být, protože tady mají čmouhy. A mělo by to být přímo, vidíte, jak jsou zašívaný. Bohužel nevím, jaký hráč. Protože jsem se dopátral toho, že v tu dobu neměli ještě přímo na čísla štrupny, ale prostě brali si to, jak je to napadlo. Jak je to napadlo, přesně tak. A říkám, neměli pořád nový, třeba teď jsem slyšel, že mají snad na každou třetinu nový dres hráči. A tak, jak vidíte, dřív to kustodi i zašívali. No co vy? Teď se dostáváme na druhou skřínku, kde mám vystavené takové nejlepší karty. A tady to už je takový, jak mi to vyšlo. Například tady je krásná série, která vyšla ke 100 letům Toronto od založení. Tu bych jednou rád zkompletoval. Mám na cestě dalších snad 8 karet, ale ještě jsou v zámoří. To asi taky bude dost lidí zajímat. Ty teda obchoduješ nebo vyměňuješ a sbíráš teda ty karty přes internet, ale samozřejmě jedeš to teda přes zámoří, Kanadu, Ameriku. Dá se říct, že do minulého roku jsem vlastně byl jenom v tomhle českém rybníčku a na Slovensku, ale pak mi jeden sběratel ukázal, že eBay a celkově dostat karty ze zahraničí není tak těžký. Takže teď ho musím říct, že hlavně zahraničí. Takže eBay jedeš, jo, tyhle ty věci? Ano, taky. Mm-hmm. To bude asi spoustu lidí taky zajímat právě, protože spousta lidí si tam taky kupuje nějaké věci, takže to je dobrý tip. Na to, tady máme další šuplík, který je věnovaný hlavně Mitchovi Marnerovi, který ho beru jako za druhou největší hvězdu Toronto teďkom. Tady je taková pěkná raritka, že jak vidíte tyto čtyři karty, tak to je takzvaná opět duha, ale jak vidíte, tady je karta jedna z jedné, takže tuto duhu nemá nikdo jiný na světě kompletní než já. A to si taky moc cením, že se mi to povedlo. Dokončit duhu je pro sběratele vždycky super zážitek. Ještě se vrátím k tomu, co nejzajímavějšího se třeba dá do karet. Tak to je tato karta, kde jsou vystřihlí tkaničky z dresu. Opět je to v limitu jedna z jedný. To nejzajímavější asi karta. Tím, že ty kaničky vlastně lezou úplně z té karty, je to velká zajímavost. Až také z boku, ona je docela tlustá i takhle. Tyjo, to je pěkný. Docela ano. Ale existují tlustější karty. Jo. A o hodně. Ano, ano.
Tady jsou karty takzvané buklety, které se dají zavírat jako knížka. Můžu to i tady názorně ukázat, třeba tady vyndám zkou dvojkartu od Vina s tím, s Josefem. A to je vlastně kartička, která se dá tahle zavřít jako knížka. Mm-hmm. Je taková zajímavost. Tady dokonce jsou kartičky, které jsou ještě na dvakrát, že se dají přeto. Něco podobného jako ty sběratelské knížečky z těch měst. Ano, ano. Jak bývaly. Taky takzvané gradované karty. To znamená, že vy to pošlete do hodnotící společnosti, která vám kartičku zataví do plastového obalu a podle známky vám to, dá se říct, zvedne cenu. A víte, že ta kartička je třeba na 9,5 toho bodu v pořádku, maximum je 10. Přines hodně zajímavý dres. Povídej. No, je to pravý hraný dres Michala Trávnička, který byl na farmě Toronto. Je to přímo hraný dres, kterýho si taky hodně cením. Moc dlouho se už chystám jet za Michalem, protože vím, že je tady kousek v Děčíně, což je nějakých 50 km ani ne, aby mi ho osobně podepsal. Musím se tam už taky vydat. Tak, ještě taková bonusovka. Protože ten dres stáme za náma, Dominik si chtěl nechat podepsat, jak se říká v přímém přenosu, do tohohle videa. A pojedeme přímo nechat podepsat přímo tohohle borce, vlastně jeho vlastně oficiální dres z farmářského klubu. To tady je, tak asi to položíme na auto. Jasně, já modrý. No. Prosím. Ty čtyřky, jo? Teda. Asi jo. Ty jo, tak moc vám děkuju. No. Jsem moc rád, že jste to takhle. No málo. Že to pro vás nebyl problém. A jsem rád, že jste mi tam potvrdil, že to bude pravděpodobně on. No. Jo. S kým jste se tam třeba tále setkali, jestli se můžu zeptat. Vy jste byl na kempu před sezóním normálně. To bylo v éře Sandina? Jo, přesně tak. Ty bláho, to musel být neuvěřitelný. Sandin, Domi, Hogu. Ty jo, to musel být neuvěřitelný. Josef je tam ještě, takže jako by... No. To je paráda. To je ta nejlepší éra. No, to je bomba. To je zrovna doba, kdy jsem to nějak začal sbírat, to Toronto. Tak jo, já bych vás chtěl ještě jednou moc poděkovat, že jsme se tam domluvili. Jasný. A nebudu vás víc držovat. Děkuju vám. Tak, teďka jsme se stavili v zásilkovně a tady zrovna Dominikovi přišly nové karty. Tak co to je, Domčo, za tady karty? Tady je Austin Matthews, další karta, taková hezká průhledná. Jo, limitu 99 kusů. Mm-hmm. A tady je čtveřice Toronto. Tady vidíte limit 25, že jich je na světě. A je tam Austin Matthews, Tavares, kapitán Riley a Frederik Andersen, který už je dlouho pryč. Prozradíš nám tady cenu? Jo. Do ty karty.